Ahoj, vítejte u třetího dílu Facebook Patch. Ještě jednou, vím, že už je to třetí díl a furt se omlouvám, ale omlouvám se za horšenou kvalitu zvuku. V minulém díle jsem vám vyprávěl, co je tu vůbec Facebook. Takhle. Teď bych vám chtěl se vás zeptat. Když vezmete, že moje prarodička se měla papír, tužkou a nějaký pitomou obálku, tak můžete si představit, co takhle furt bavit. Já teda vůbec. To je jako kdybychom si měli místo počítačů používat kámen a házet ho proti sobě. Taky by to bylo zajímavé. Vím, že vtipný nejsem, ale komu se to zasmělo a dále. Potom, teď bydlím v Jižních Čechách a chci se vás zeptat, proč si dáváte vůbec, dává si tady z vás někdo, kde bydlíte, dáváte si to tam? Já teda třeba ne, jako třeba jo, ale vůbec mi to neláká. Jsou lidi, mám kámošku, nebudu jmenovat, nechci dělat to studu, ona by byla naštvaná, ale má napsaný, že bydlí v New Yorku. Je to superový pocit. Proč si tam všichni dávají, že bydlí třeba v Týně nad Vltavou, jako bydlím já? Vím, že vám teď říkám, že kde bydlím, ale to mi je jedno, já vám věřím. Lidem na YouTube a takhle, se na mě koukám. Stejně, podívejte se na to. Ona tam má napsaný, že bydlí v New Yorku. A je to pravda? Není. Bydlím doma je někde jinde. Ale baví jí to říkat. Tak proč všichni neudělat to samý? A napsat si tam, kde chcem bydlet, že bychom bydleli. To je snad super pocit, ne? Si takhle dělat tam, kde chcem bydlet. Já bych teda napsal, že bych chtěl bydlet taky v New Yorku. Ale nikdy tam bydlet nemám. Tak jo, vím, že tenhle díl byl děsně krátký, tak ale budu se dloužovat a čau a zdraví vás Shady.